Takže zde lidi, já jsem Akashi a dneska jsem tady sám. Jo. A budeme hrát Unturned, nebo jak se to čte, to je jedno. A jo, takže tak, kdybyste nevěděli, co je Unturned, je to prostě takovej, dejme tomu, Minecraft s zombíkama, prostě, nevím, uvidíte sami. A doufám, že se vám tato série bude líbit a pokud se vám bude líbit, můžete zanechat like, odběr, moc mě to podpoří a je to zdarma. Děkuju moc a jdeme na to. OK, jsme tady. Tak ono, počkej, já už ani nevím, co se čím dělá. OK, tam se otevírá inventář. Oh, shakalaka boom. Oh, shakalaka boom. Oh, shakalaka boom. Oh, so makarakato. OK, takže jsem zpátky, já jsem si tak trošku změnil postavičku. A moc jsem stejný. To je jedno, aspoň jsem si změnil toto. A jo, možná jsem trošku blbej, že jsem si neudělal tutoriál. Protože, počkej. Takže ičkem craftím. Skills, inventory Gčkem, ale tabem. Tady můžeme repair. Náboje. A perl, nevím, co je. Počkej, zkusíme všechny tlačítka. Co to je? LK. Jo, jasně, takhle mátím. J. Aha, tak je otevřu inventář. Měním pohled. Kamo, já jsem skrčený. Já se očkem skrču. Ne, citrillo taky. OK. Čímže měním pohled? Háčkem. OK. Gčkem, jasný inventář. Tady tím chodím, ičkem craftím, Cč. OK, cool. Včko, Bčko, Nko, Mko. Jo, tak Mko bude asi mapa. A dobrý, kámo, přestaň už. Je to trapný. Čímže děláme emoty? Tady. Stůj! Tak. Co děláš? Dobrý. Proč nemůžu sprintovat? Jo, dobrý. Takže, dali jsme mapu, a tamhle už něco vidím. Dali jsme mapu Německo. Takže teďka já dám takový menší timelapse, dokud někam nedojdeme. Ale mě to bude trvat celkem dlouho. Actually ne. Nebudeme dělat timelapse teďka. Kameny se sbírat nedají. A toto? Ne, já mám takový pocit, že nevím, co mám dělat. Já budu muset zničit strom. Strom takhle. OK, asi jsem se na to pěkně vykašlal, nebo spíš se na to vykašlu, protože to nic nedělá, takže jdeme tam do toho města, jestli to bylo město, ale je tam něco? Jak můžu přiblížit? To nejde. To je jedno, tam nejdeme. Jsme nějaká zavřená ta. Takže já půjdu tam jakoby směrem po cestě. A nic není. OK, máme už takový problém, protože tak trochu se stmívá a já jsem furt na random kopci v lese. Nechci být na random kopci v lese. Strom nemám posekaný, nic nemám. No nic. Bude tam vůbec něco, kámo, já potřebuji něco najít. Tam něco vidím. Tam když tak půjdem, ale tak já jsem chtěl jít tady do toho nějakého toho moho. Do toho. To je. Počkej, tak koukneme se tady, jestli něco je, a když tak tam půjdem, protože nemáme prostě čas. Ztrácet čas, už se stmívá a my nic nemáme.
OK, já jdu tamhle do té věže. Když tam přijdu a tam bude nic. Reálně, tam bude jenom papír, že haha. Tam taky haha. A spadnu do řeky. Do řeky. No nic. Kámo, to by byla hustá animace jako v tom. V Ghost of Suburbs. OK. To bylo husté, že? Zase jsem tak a lezeme. Teleportnu, to bylo... Kapete. Nebyl... Dobrý. Hezký, kámo. Tam je město. Já krvácím. Dobrý, já jsem mrtvej. GG. Jsem dead. Protože jestli stihnu dojít tamhle, když krvácím tak rychle. Čímže otevírám inventář? To jsem zapomněl. Dobrý, já mám 30 hápek. Krvácím, mám zlomenou kost. Znamená, že můžu běhat. Je šero. Mám 24 hápek. Přebíhám přes silnici. OK, už se mi šednevá před očima. Mám 15 hápek. Tak trošku už jdu spát. Mám 10 hápek. Mám pocit, že mě každou chvíli srazí dodávka. Mám 5 hápek. 6. Kamo, ne. Já jsem přestal krvácet. Nemám tu zlomenou kost. Vidím šedě, protože mám 6 hápek. Kamo. Mně stačí, aby mě jeden zombíček na mě jenom dejchnul a já chcípnu. To nemůžu. To se nemůže stát. Já jsem tak dlouho sem chodil. Šel. Nějaká farma. Tam by mohlo být jídlo a... No, jak se nahledu jsem celkem v pohodě. Doufám, že tam bude něco užitečného. Takže tady nebude tolik zombíků. To je zombík. Ne, to je strašák. No, já nevím. Já nebudu podceňovat zombíka. Teď už nevím, jestli to strašák nebo zombík. OK, není to strašák podle mě. Okay, Fkem otevírám, ale bylo by dobrý, kdyby tam něco ještě bylo. Kam já se bojím. Tady nic není prostě. Chips. Fish and chips. Jak když jako, jo takhle. Ledničku. Přece tady... Kámo, jdi někam. Hele, vzpomněl jsem se u města, teda co vlastně, jak, že vlastně hraju tu tam poprvé, jo, a tak mě to pokazilo, já prostě jdu 3 hodiny na nějakou random věž s tím, že tam určitě bude něco dobrýho a tam absolutně nic nebylo a když jsem chtěl slézt, tak jsem si zlomil nohu a vykrvácel, no, krvácel. Máme nějaký velký město, což pro mě není úplně nejlepší teďka, na začátek. Já budu muset nějak opatrně tam jít, jelikož nemám nic a tamhle je nějaká loď a já se furt snažím označovat, ale to prostě nechci. Takhle. Je to nějaká loď? Vrtulník? Pačko, to je letadlo. Letadlo, takový to vodní. Fakt jo. OK, to je dobrý. No, já budu třeba benzín, určitě. Je to velký město, že budu benzín, jo? OK. Okay, můžu zatáčet, ale... Jo. A to je všechno. Já nevím, jak vystoupit. Nevím, čím jsem vystoupil, nemám ponětí. Ne, no hele, je tady nějaký toast. A... Kámo, co jsem celou dobu dělal? Jo, já jsem vlastně chcípnul, proto ty věci nemám. Co, chcípnu? No a to já někdy...
OK, jsme tady na druhé straně a já se chci jakoby... Ne, já, no, nevím, jestli chci nebo nechci. Já potřebuji obejít někde, kde nebudou. Jelikož... Když tady budou... Co to bylo? Někdo chrápal? To nebylo chrápání. Tady se aspoň hezky naučí. No jenže tady prostě nic není zase. Že je, ale není, chápete? Čemu jsem... Čemu mi jsou tady peníze? Tam jsou guns, to potřebuju. To potřebuju. A potřebuju, aby z těch guns byla gun. Jo! Co to je, to nějaká broka? Nevím, nemám ponětí, ale... Něco to je. Mám vyšlo sem takový? Jo, teď mám 5 z 5. OK. No, tak teďka už se nebojím a musíme co nejrychleji teda získat co nejvíc věcí. Chtěl by to i něco na blízko. Jo, takže já mám tuto jedničku. Chápu. Yes! Co jsem chtěl. Takže je celkem blbej nápad. Tím můžeme taky mlátit, doufám. OK, máme i... Máme hrábě. Máme hrábě. Ne, ono je to na to. Na velký. Rozhodně. Ne. Yes! S tím se cítím bezpečnější, ale nemůžu to tak plejtvat. A chtěl bych najít co nejrychlejší nějaký ten benzín. Takže pojďme někam na benzínku a tam už nesmíme plejtvat. Na 2. Na 3. Na 4. Na 5. OK. Na 5 round to tím je celkem špatný. Jo, já jsem chtěl tady do toho kola. Takže můžu? Yes! Už to je pro mě celkem dobrý. Dinner. Já se bojím, že tady v té hře to funguje a že... Jak se sednu? OK, takže právě udělám nějaký větší útok. Fast food. Ne, je tam benzínka, dobrý. Já pak chci totiž někam odletět. Pane šefe master? Jo, fakt, že jo. OK, já jsem to myslel. OK, já jsem na tom teďka celkem marně. Já si říkám, že budu jakože... OK. Že nebudu plejtvat náboje, ale na to neplejtvání nábojů jsem právě málem chcípnul. Takže... Když máte náboje, prostě to používejte a neberte si ze mě příklad v tom. Jo, super. No nic, OK. Nemáme něco, co bychom... Jo, to jsou ty. Co? OK, já si beru mýho karka. Není to kark, ale nechte mě žít. Nechte mě bejt, oni se začnou spawnovat víc jich a... Na tom budu blbě. Brácho, doufám, že ti to vantapne. Měl jsem pravdu. Tady to fakt funguje. Ty brácho, přebíj si.
Medic. To je purple flare. Flashlighta. Missing space? Kam se to dává? Ends? Nevím. Ale! No, to nepotřebujeme. My potřebujeme kanistr. Jak missing space, kámo? Jo, aha, to je jakože nearby. Aha. Můžeme to sjednotit, jakoby, že... Proč? Schofield. Co je? Do prčic, já jsem blbej. Ještě tuto, nevím, čemu nám jsou prachy, nevím, co je tuto, mrkev sníme. Jo, tak ji vyhodíme, tady nevím, co to je, fléru necháme. Tuto vyhodíme, ok. Ale musíme teda najít věci. Já jsem myslel, že jakoby na benzínce většinou bývají ty. Benzín, ale ono tak asi nebejvá. Super. Tak mechanikovi bude, ne? Mechanikovi. Tady jsou ty fléry. Jsou podle mě taky budou něčemu dobrý. Ale já si myslím, že já bych místo flér měl brát ty, no. Baterky. Čistý. To se bude hodit. Ale kam? To je prostě velký město, ale nic tady není. Počkej. Co já můžu vykraftit? Vůbec nic. OK. Já nemůžu přeskočit plot. Možná můžu, ale neumím to. To nevadí. Pojďme do pici. Počkej. Jako do pizzerie. Mělo být rozhodně jídlo. Moc těsto, kámo. Stráva. Jak ty zpátky k mýmu kolu a jedu pryč. Zase, já bych chtěl najít ten benzín, ale tak tady není prostě. Nemůžu projíždět. Tady je to teďka, že nesmí se vybourovat, protože bouračka znamená auto. No, jenže ono zase nebude mít... Koliký za mnou, prosím vás, jde? Věď to. Dobrý, máš štěstí. Já tam budu muset nechat to moje letadlo. Mě za mnou běží? No tak jste blbí? Proč za mnou běžíte? I tamhle něco je? Ne. Tamhle je to jí letadlo, do prčic. No tak když tak se sem vrátíme. Nevím, kde to bude, ale prostě někde za mnou to bude. Mám málo životu, potřebuju celkem pít, no ještě ne. A tady prostě nic není. Tam něco je? Ne, to je jenom kus asi. Slunce? Jo, slunce. Slunce. Slunce v noci. Proč nemůže slunce svítit v noci, když ho potřebujeme? No nic. Já teďka to splitnu. Buď dokud se nic nestane, nebo někam, než někam nepřijedu. Přijedu, jakože, chápete?
Kámo, neříkej mi, že to jenom byly barevné stromy. Ne. Je to městečko. Ono je zatopený. Což by mohlo znamenat, že by tam nikdo nebyl. Pokud tam nejsou nějaké drowny. OK. Pojďme tam. Vidíme, co to? Nemá to náhodou. Má to. OK, brácho, s tebou odjedeme. OK, brácho, tady počkej. My musíme jít teď prohrávat. Tam je další auto, což je pro nás dobrá zpráva. Jemu teče. OK, dobře. Nechtěl jsem to dělat, nemusel jsem to dělat. To. Jo. Dobrý, já jsem si říkal, že jsem spavnil v tom mikrovlnce, ale tak to jsou kalhoty. Jak jinak, je to logický. Co to je? Ale energetická tyčinka, kterou já si hnedka sním nějakou. Nějakou tu, co mám toho. Takže, ne, já jsem chipsy, jelikož... Jo, ještě si vám dám mrkev. Já to než se naučím, co se tím dělá. OK, zjistil jsem, že teda mrkev nám dává i vodu, což je dobrý. A ještě by bylo dobrý, kdyby to mělo... Jo, ale nemá to tolik. Já se furt strašně obávám, že tady bude nějaký zombák. No tak, budeme doufat, že ne. OK, přebiju si. Flashlighta. Proč si neberu flashlighty? Equip. Musíme to takhle? Nebo? To nejde. No to pak nějak zkusíme. Nemůžu to takhle třeba? Takhle? Nedáme. Je. Mám vajíčko. Neví si, brácho. Máme tady nový rake. 40%. Takže to rozhodně před to. Přendáme. Je to asi horší. No, proč tam mám furt 2? Další rake, který má ale málo. Jinak tady zbytek máme. OK, to jsou totiž moje poslední 2 náboje. Teď mi to prošlo. Kolik má? 18, to je asi nejvíc, takže s tím pojedeme. Oni potom mě slyší. To. Ne, vem si ten rake. OK. Já nechci tady být, já se bojím. Odkaď. Kámo, odkaď. No, on je v tom autě seklej. Tak to pojď, poběž. Ty kokos, co děláš? To bouchlo. Můžeš mi říct, kde seš? Tamhle je benzínka. Ale kde seš? Brácho? Já nerozumím. Actually... Cool, jakoby, že jezdím ve vodě. Ne, teď už jezdím ve vodě. Ne, kamo, ne, prosím ne. Teďka fakt ne, prosím. Kamo, ne. Vem to, je to pistol. Tu pušku. Já nemůžu ekvitnout pušku ve vodě. Oficiálně jsem mrtev. Drž a běž. A zdrhej. Kom, že to chce brečet. Co to je za kravinu tuto? Prostě oni se neutopí. Jak to, že můžou dýchat furt pod vodou? Jak to, že jich tam bylo tolik? Však byli pod vodou. Jak to, že se neutopili, kámo? Kde jsem? Kam mám jít? No, čem? Kam? A teď zase půjdu 3 hodiny. No. Kdo kreslil tu ty čáry? Jo, aha, tak ono to jenom takhle. To je cool. No nic, ok. Ne, přestaň. Kámo.
Můžete klidně napsat do komentářů, jako co byste chtěli třeba příště, z čeho sérii, nebo tak. A jo, to by tak bylo dobrý. A kdyby se vám tu ten díl líbil, můžete zanechat like, odběr, protože mě to hrozně moc podpoří. A jo, budu natáčet teďka víc, budu se spíš snažit natáčet víc. Takže můžete i ten zvoneček, budu moc rád. Já nevím, jestli se vám bude vůbec jestli se vám bude město. Jestli se vám nebude líbit tady ten díl, tak je to asi v pohodě, protože kámo to... Reálně je to 3. pokus. A 2krát jsem chcípnul už. Ale to je proto, že prostě... Jo. Teďka jsme chcípnuli kvůli kravině. A tam to byla taky kravina. Ale teď jsme... Come on. Já se nebudu prát. Nejsem... Proč mu svítí oči, kámo? Proč mu svítí oči? Já bych strašně rád teďka našel nějakou zbraň. To... Jo, proč mám tuto? Black Parka. OK. Budeme moc koukat, to je dobrý. Jenom to nechci teďka v ruce. Komu? Já jsem se ho snažil umlátit prutem. Co to je? Je to ten prut? Nemůžu... Ne, nemůžu. Jestli to... Tam jsou 2. Tady je 1, 2, 3. Já bych takhle obejít, nebo to na středu, tamhle tak jeden. Tam brát 6. Tamhle je auto. Musíme to obejít, musíme to takhle obejít. Musíme si nás všimnout. Ok, tamhle to auto. My se to dostaneme a budeme se modlit, že budeme mít aspoň pár litrů benzínu. Protože chtěl bych někam odjet, ale tady to není. Sam není, nevidím. Potřebuji nějakou zbraň, já neumlátím prostě. To je trochu problém. Vajíčka. OK, to je pro nás hodně špatný. Já zase chcípnu. Nejspíš. Tohle se nás nesmí všimnout. Kam? Potato. OK, já to kašlu. Já to prostě ranu k tomu autu. Budu doufat. Bo jakoby já bych mohl ještě sem třeba. Tady podle mě nikdo není. Ale musím doufat, že toto auto bude mít benzín. Má. Jakže se mění pohled? Háčkem. Tu jste, hoši. To je to letadlo. Já mám nápad. Rozběhni se. Já vás rád všechny. Tady nejde driftit, počkej, no asi jo, ale... A najednou, je. A ty, ještě ty. Čekaj, brácho, na to jsem se počít. Jak rychle se ten benzín plýtvá? Ještě tam kráva, co tam dělá? A čekaj, brácho, ještě ty. Ještě, ok. Ty žiješ, brácho? Jo. Ne.
Ne, kamo. A tě odstračím. Jak mi šoupe on? Proč mi šoupe? Nech mě žít. No, teď se rozhodnívá. Jsem to no, tebe jsem taky nestih. Kamo. Ne. Hele, já si tu kávu. Očividně ne. Kde jste? La paprika. Ty, zase ty. Ne, počkej, vůbec na mě nechtuj. Ok, já jsem tě myslím, já jsem ti poškabal. Mám 7 litrů. No to nebudou litry. A to je jedno. Budeme se. Kde je? Kde je? Kde je? Brácho, děláš si mi srandu. Sorry. Kamo, já jsem to zaškrtnul. Já ti teďka tak uškrtnu, že se z toho už nezvedneš. Tak. Pojď, jo. Jo. Jdeme lutit, já už jsem to vylutil, ok. Pojďme vylutit tuto. Tady zase nic nebude. Come on. Třeba předtím, jak jsem našel tu zbraň, tak to bylo dobrý. Jelikož tak si na jedničku, ale. Jelikož jsem se mohl jak bránit, ale stejně jsem chcípnul. Ale to nebylo můj... Kamo, teď jsem vás tu všechny vyjezdil. Ten nemůže být další. OK, na 2 tuty rány, tuty, bodací. To není špatný. A baterka. No, pojď si. No. To je krása. Jasný. Kamo, mě to strašně tuto štve. To prostě, on nedokáže... Říkal jsem něco? No, nevím. Pick up campfire. Prosím. Diving tank. Okay, to je dobrý. Ale nevím, čemu mi tady bude v té hře potápění, jo, tak nevadí. Co to bylo? Tam jsem byl, takže... Kouknu se ještě tady, jestli v tom grilu náhodou nebude jídlo. A to se ani nedá vzít. A to taky ne. Super. A já bych se možná i zabydlil tady. Čili ne? Ne, proč? Mám takový pocit, že... Kamo, teďka jsme na tom podle mě dost dobře se zbraněma. Sice jsme je potřebovali na začátku, ale i teď se to hodí. Hodně. Máme sekeru, máme baterku. Tamhle je město. Do kterého ale my se vydáme příští díl. Takže jo, abyste mě viděli. Tu ten díl byl sice takový spíš hledací a umírací, ale doufám, že se vám to líbilo. Já teď budu končit a druhý díl, tak bude druhý díl. Kamo, to je strašný. Takže jo, já se s vámi loučím. Jestli se vám video líbilo, můžete zanechat like, odběr a zvoneček, jelikož budou teďka vycházet víc videa. A jo, moc mě to podpoří a tak, jo, moc mě to podpoří, takže děkuju, děkuju moc a čau.